tady v Čechách je něco, co v Francii nikdy mít nebude. A to? Tebe. Než mi trápit, tak se obávám, že tě asi přestanu milovat. Takže rozdíl mezi nimi a tebou je ten, že oni mi věří. Já. Je to neodpustitelné. Výčitky. Nech to. Bála jsem se, že bychom zase nevěřili. Nechtěla jsem riskovat. Ty už ke mně nemáš žádnou důvěru. Víš, co je hrozný? Nechyběl jsem. Co mám udělat, aby to mezi námi bylo lepší? Naše manželství je jenom formální, bohužel. A je to tak. Já nemám právo ti zasahovat do tvého života. Ale snad bych mohl vědět, kdo to je. Jako to? No, ty nevím už, takže doktor Žilčík. Jsou o to. Je prostě vědět. Nemůžeme se ušetřit. Tohle už jste si vyříkali, ne? Bojíš se, že ti začnu říkat, jak moc mi chybíš? Mám zůstat? Ne, ne, ne. Chceš, abych zůstal? Já tak chci spát. O ničem jiným je to, že... Ne jako růst. Ale hlavně bych nerada, abys mě něco zapytal, jo? Co se stalo, se stalo. Asi se to ještě úplně nezavřelo. No jo. Máš pravdu. Když jsem se rozvěděl, co ti je, jsem byl zlobil. Nezlob jsem, nechci, aby mě někdo takhle viděl. Já snad můžu. Nebyl vám takhle nepříjemná. Nemývala jsem rakovinu. Tak ty tvrdohlavě odmítáš pomoc ode mě, jenom proto, že jsme se kdysi tolik milovali. Že tě pořád mám rád, že mi na to záleží.
Ať se v budoucnosti stane cokoliv. Miluji tě. Pořád. Vždycky budu myslet na to, co jsme spolu prožili. Jen my dva. Měla jsem hrozný čest, že tam se mnou byl celou dobu Eduard. Že mě prostě podržel a nedal mě prostor, abych zase začala bláznit. Pan profesor vás má moc rád. I na sále mě vás pomiloval. Já vím. Nesmíš to vytat předem. Eduard, kdyby to všechno mělo začít znovu, kdyby se to všechno mělo opakovat, tak já už to nedám. Tě znám. Když bude potřebný, ty to dáš. A já nevěřím, že se to... Se ukážem, že jsem pozitivní, tak se tě nemůžou vzít. V dobrém i ve zlém, slyšel jsi to někdy? Srovnávám si v hlavě, co je pro mě v životě důležité. Na čem mi opravdu záleží. A? Není to dobrý. Znám. No. Jsme asi dva. Co s tím budeme dělat? Víš, na co celou tu dobu myslím? Ty ses přece poranil od mého zub. Mohl ses infikovat. To bylo jenom škrábí. Ne panika. To, co jsem udělal, nebylo jenom na tí slabý chvilce. Já tě chtěl bojit. Prosím vás, já tu se nebojím, já vím přeci, že to dopadne dobře. Tak se zkuste nebát ještě víc, jo? Tak.
Já vím přesně, co v tobě cítím. Nemusím na tebe myslet, že nic nebude myslet. Tím jsem si jistější, jak jste všechny. Ne to prosím tě. Nech mě domluvit. To znamená, že mě odmítáš. Vemi o to, co se stalo včera. Pořád na to musím myslet, ale nejsem si jistý. Znamenalo to něco víc? Jak je to mezi námi? Já se v tom nevím. Vy dva patříte k sobě. Já nebudu nikomu ničím stát. Už jsem to ve svém životě udělala párkrát. Stejnou chybu opakovat nebudu. To znamená, že vám přeju hodně štěstí. Kdyby si to rozmyslela. I za pár let. Tak mi to řekni. Ať se děje, co si. Řekni. Tak mi prosím tě řekni, co ty mě cítíš. Jestli je to vděčnost nebo něco navíc. Řekni mi to, prosím. Ty přece nejsi ošklivá. Jsi nádherná ženská. Vždycky jsi byla. No. Hezky. Počkej, to není žádný utěšení. Já to myslím. Ještě dlouho porozumím, a to už jsem byl ve Francii.